Brněnské cyklojízdy padl. Cyklistický král Napoleon, který se proslavil svým bojem za návrat jízdního kola do brněnských ulic, utopil sen cyklojízdy v alkoholu, hazardu a zhýralém životě. Kde máš kolo? Pitvá čurák. Ani ne rok po bezprecedentní krasojízdě s celým tisícem věrných zaprodal Napoleon svůj dvoukolý sen Brna za výkonný osmiválec. Ano, dámy a pánové, už je tady, už je tady. Mohli byste nám říct své pocity? Naše diváky by zajímalo, ale prosím, zkuste více artikulovat, ale... Vypadá to, že Brno přišlo o svého největšího hrdinu. Posledního bojovníka za práva a bezpečnost cyklistů v nemilosrdném světě výfukových plynů. Ztratili brněnští cyklisté svoji poslední naději.